Gurudev, কবে মরা সেই দিন হবে গুরুদেব গুরুদেব কবে মরা সেই দিন হবে মনস্থির করি নির্জনে বসিয়া কৃষ্ণ নাম গাব যাবে মনস্থির করি নির্জনে বসিয়া কৃষ্ণ নাম গাব যাবে সংসার ফুকার কানে না পশিবে দেহ রোগা দূরে রবে সংসার ফুকার কানে না পশিবে দেহ রোগা দূরে রবে I don't need it on now. Hare Krishna boli gahite gahite nayane bahibe la Hare Krishna boli gahite gahite nayane bahibe la Hare Krishna boli gahite gahite nayane bahibe la Dehete pulaka udita hoibe প্রেমেতে করিবে ভয় দেহেতে পুলকা উদিত হইবে প্রেমেতে করিবে ভয় গদ গদ বাণী মুখে বাহিরিবে কাঁপিবে শরীর মামা গদ গদ বাণী মুখে বাহিরিবে কাঁপিবে শরীর মামা ধর্মে মুহুর্মুহ বিবর্ণ হইবে সম্বিত প্রলয় শ্যামা ধর্ম মুহুর্মুহ বিবর্ণ হইবে স্তম্ভিত প্রলয় শ্যামা নিষ্কপটে হেন দশ কবে হবে
nirantara nam gabo. Nishkapatehena dasha kabe habe nirantara nam gabo. Abeshe rahiya deha jatra kari tomara karuna pabo. Abeshe rahiya deha jatra kari tomara karuna pabo. Tomara karuna pabo. Tomara karuna pabo. Pabo. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Srimad Bhagavatam, Canto 2, Chapter 9, Text 43, translation and commentary by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Srimad Bhagavatam, druhý zpěv, 9. kapitola, 43. šloka, překlad a význam od božské milosti Šri Prabhupády. A.C. Bhaktivedanta Swamiho Šri Prabhupády. Do you want to get that up on your screen from the Veda base? That verse? Oh, yeah. Tushtang nishamya pitarang lokanam prapitamaham devarshif paripa pracha bhavanyan manu prichati. Translation. The great sage also inquired in detail from his father, Brahma, the great-grandfather of all the universe, after seeing him well satisfied. Překlad. Velký světec Nárada se také dotazoval v detailu od svého otce Brahmy, praotce celého vesmíru, poté, co ho viděl velice spokojeného. Purport. The process of understanding spiritual or transcendental knowledge from the realized person is not exactly like asking an ordinary question from the schoolmaster. The schoolmasters in the modern days are paid agents for giving some information, but the spiritual master is not a paid agent, nor can he impart instruction without being authorized. In the Bhagavad Gita, chapter 4, text 34, the process of understanding transcendental knowledge is directed as follows. Tadvidhi pranipatena pariprashnena sevaya upadekshanti te jnanam jnaninas tattvadarshinaha. Arjuna was advised to receive transcendental knowledge from the realized person by surrender, questions, and service. Receiving transcendental knowledge is not like exchanging dollars. Such knowledge has to be received by service to the spiritual master. As Brahmaji received the knowledge directly from the Lord by satisfying him fully, similarly, one has to receive the transcendental knowledge from the spiritual master by satisfying him. The spiritual master's satisfaction is the means of assimilating transcendental knowledge. One cannot understand transcendental knowledge simply by becoming a grammarian. The Vedas declare, Shvetashvatara Upanishad 6.23, Yasya deve para bhaktir yata deve tata gurau
tasyaite kathita hyartha prakashante mahatmanaha. Only unto one who has unflinching devotion to the Lord and to the spiritual master does transcendental knowledge become automatically revealed. Such relationship between the disciple and the spiritual master is eternal. One who is now the disciple is the next spiritual master. And one cannot be a bona fide and authorized spiritual master unless one has been strictly obedient to his spiritual master. Brahmaji, as a disciple of the Supreme Lord, received the real knowledge and imparted it to his dear disciple Narada. And similarly, Narada, as spiritual master, handed over this knowledge to Vyasa, and so on. Therefore, the so-called formal spiritual master and disciple are not facsimiles of Brahma and Narad, or Narad and Vyasa. The relationship between Brahma and Narada is reality, while the so-called formality is the relation between the cheater and cheated. It is clearly mentioned herewith that Narad is not only well-behaved, meek and obedient, but also self-controlled. One who is not self-controlled, specifically in sex life, can become neither a disciple nor a spiritual master. One must have disciplinary training in controlling speaking, anger, the tongue, the mind, the belly, and the genitals. One who has controlled the particular senses mentioned above is called a Goswami. Without becoming a Goswami, one can become neither a disciple nor a spiritual master. The so-called spiritual master without sense control is certainly the cheater, and the disciple of such a so-called spiritual master is the cheated. One should not think of Brahmaji as a dead great-grandfather, as we have experience on this planet. He is the oldest great-grandfather, and he is still living, and Narada is also living. The age of the inhabitants of the Brahmaloka planet is mentioned in the Bhagavad Gita. The inhabitants of this small planet Earth can hardly calculate even the duration of one day of Brahma. Význam. Snažit se porozumět duchovnímu neboli transcendentálnímu poznání a dotazovat se realizované osobě je něco jiného, než klást obyčejné otázky obyčejnému učiteli. Moderní učitelé jsou placenými zprostředkovateli určitých informací, ale duchovní mistr není placeným instruktorem. Nemůže nikoho učit, aniž by byl autorizován. Bhagavad Gita 4.34 je správný způsob přijímání transcendentálního poznání popsán následovně. Tad vidhi pranipáténa pariprašnéna sévajá upadekšyanti te jnánam jnanastattvadarshinaha. Arjuna dostal radu, že transcendentální poznání může obdržet od realizovaného učitele, když se mu odevzdá, bude mu klást otázky a bude mu sloužit. Transcendentální poznání nelze získat za peníze. Je možné ho získat jedině službou duchovnímu mistrovi. Stejně jako Brahmáji obdržel poznání přímo od Pána tím, že ho plně uspokojil, i my musíme obdržet transcendentální poznání od duchovního mistra tím, že ho zcela uspokojíme. Uspokojení duchovního mistra je jediným prostředkem, jak pochopit transcendentální poznání. Nikdo nemůže porozumět transcendentálnímu poznání pouze na základě znalostí gramatiky. Védy prohlašují Švétášvatara Upanishad 6.23. Jasya deve para bhaktir yatha deve tatha gurau tasyajte kathita hyartha prakášanté mahatmanaha. Transcendentální poznání se zjevuje pouze tomu, kdo je neochvějně oddán Pánovi a duchovnímu mistru. Vztah mezi žákem a duchovním mistrem je věčný. Ten, kdo je nyní žákem, je budoucím duchovním mistrem. Nikdo však nemůže být pravým a autorizovaným duchovním mistrem, dokud nebude věrně následovat pokyny svého duchovního mistra. Brahmáji získal skutečné poznání jako žák nejvyššího Pána a předal ho svému drahému žákovi Náradovi. A stejně tak Nárada potom jako duchovní mistr předal toto poznání Vyásovi a tak dále. Povrchní vztahy mezi takzvaným duchovním učitelem a takzvaným žákem, které jsou pouze formálního charakteru, se tedy dalece liší od vztahu Brahmy a Nárady, nebo Nárady a Vyásy. Vztah mezi Brahmou a Náradou je skutečností, zatímco každý formální vztah je vztahem mezi podvodníkem a podvedeným. Zde se jasně uvádí, že Nárada měl nejen dobré chování a byl pokorný a poslušný, ale také byl velice disciplinovaný.
Ten, kdo se nedokáže ovládat, zvláště co se týče pohlavního života, se nemůže stát ani žákem, ani duchovním mistrem. Člověk se nejprve musí naučit ovládat řeč, hněv, jazyk, mysl, žaludek a genitálie. Ten, kdo ovládl výše uvedené smysly, se nazývá Swami. Nikdo se nemůže stát žákem ani duchovním mistrem, aniž se z něho stal Swami. Takzvaný duchovní mistr, který neovládá své smysly, je podvodník a žák takového duchovního mistra je podvedený. Brahmájího bychom neměli považovat za dávno zesnulého praděda z této planety. Je nejstarším pradědem, ale je stále naživu, stejně jako i Nárada. Stáří obyvatel Brahmalok je uvedeno v Bhagavad Gitě. Obyvatelé této malé planety Země si stěží dovedou představit délku pouhého jednoho Brahmova dne. Many people conceive of a relationship with a guru sentimentally. Mnoho lidí vnímají náš vztah s guruem jako sentimentální. How nice to have a guru. Je to tak pěkné mít gurua. My guru is so nice. Můj guru je tak pěkný. But we can understand from this purport that the guru-disciple relationship is meant to be extremely serious. Ale z tohoto významu můžeme pochopit, že vztah mezi guruem a žákem by měl být brát na nejvýš vážně. Srila Prabhupada opens the purport by comparing the paid schoolmasters of today with the actual gurus. Srila Prabhupada otevírá význam tím, že přirovnává běžné placené učitele dnešní doby ke skutečným guruům. Both are meant for giving knowledge. Oba dva mají předávat poznání. Srila Prabhupada says that he uses the word for the school teachers that they give information, not exactly knowledge. Srila Prabhupada používá termín, že učitelé ve škole dávají informace, ne poznání. The term jnana, as it appears in Vedanta philosophy, in Bhagavad Gita, means transcendental knowledge. A slovo jnana, tak jak se nachází ve vedánské filozofii a v dalších písmech Bhagavad Gita, znamená transcendentální poznání. Many disciples of Srila Prabhupada thought of him as a father figure or even something like a military commander. Někteří žáci o Šrilu Prabhupádovi uvažovali jako takové otcovské figuře. A family guide. Někteří jako o takovém vojenském vůdci a jiní jako o rodinném rádci. And up to the present day many devotees look to their guru in such a way, až dodnes někteří oddaní se dívají na svého guru takovým způsobem, which is by no means wrong, způsobem, který není žádným způsobem jako špatný. But it should be understood that the core role of a guru, which makes a guru, is that he gives transcendental knowledge. Ale třeba pochopit, že ta klíčová role guru a ta, co dělá z guru a je, že má předávat transcendentální poznání. And the disciple should conceive of himself as a student. A žák by se měl považovat za studenta. Of course, it's more than the teacher-student relationship, it's guru and disciple. Je to samozřejmě více než vztah učitele a studenta, je to taky vztah gurua a žáka. Either way, teacher to student or guru to disciple, both parties have to be very serious about what they're doing. Ale ať už je to učitel a student nebo guru a žák, tak obě dvě ty skupiny musí být velice vážné v tom, co dělají. In order for the function of teacher, student, guru and disciple to be fulfilled. Aby ta role toho učitele, studenta, gurua a žáka byla naplněna. The teacher in the school or the guru in the ashram may be jolly, friendly, compassionate, empathetic and so on.
Učitel ve škole nebo guru v ashramu mohou být veselí, přátelští, empatičtí a tak dále. But unless he imparts knowledge, then he's not really a guru at all. Ale pokud přitom nedokáže předávat poznání, nepředává poznání, tak není vůbec guru. Even the main qualification of a guru is not to be a friendly and jolly or empathetic. Hlavní kvalifikace gurua není být přátelský, veselý nebo empatický, but to give transcendental knowledge. Ale předávat transcendentální poznání. And of course, in Krishna consciousness we understand that the knowledge the goal is not to become learned per se. A samozřejmě my ve vědomí Krishny chápeme, že cílem není stát se učeným jako takovým, but to develop pure love of Krishna. Ale cílem je rozvinout lásku ke Krishnovi, čistou lásku ke Krishnovi. As was indicated in the kirtan which we just sung. Což bylo naznačeno v tom kirtanu, který jsme právě odspívali. However, it should be understood that to become Krishna conscious, we have to undergo a change of consciousness. Ale je potřeba pochopit taky, že abychom si mohli být vědomí Krishny, tak je potřeba podstoupit změnu v našem vědomí. We have to understand where we've been going wrong and how we have to reform our lives, reform our whole attitude to life. Musíme pochopit, kde jsme to pokazili, co jsme udělali špatně a jak napravit svůj život. So the first duty of the disciple is to hear from the guru. První povinností žáka je naslouchat od gurua. And that must be with submission. A to musí být děláno s poddajností. And with service. Se službou. But hearing is required. To naslouchání je potřeba. And what is the subject to be heard? A jaký je námět, který má být vyslyšen? Bhagavat tattva vijnanam, the subject matter of the absolute truth. Je to Bhagavatattva vijnanam, neboli námět absolutní pravdy. Which culminates in knowledge of Bhagavan, the Supreme Personality of Godhead. Který vrcholí v poznání Bhagavana, nejvyšší osobnosti božství. Otherwise, service to Krishna, we may undertake that, but without proper understanding, then we're likely to be in the category of artha, jignasa, artharti, those who approach Krishna due to distress. Takže oddaná služba může být sice vykonávána, ale pokud my nemáme to správné pochopení, nezískáme správné poznání, tak může spadat spíše do kategorie artho, jignásu, artharti, člověka, který třeba trpí. Because they want some monetary gain. Nebo chce nějaký finanční zisk. Or in an intellectual way with curiosity. A nebo s takovým intelektuálním způsobem ze zvědavosti. The other type who approaches Krishna is the jnani, one who actually knows that what he's looking for. A další druh člověka, který přistupuje ke Krishnově jnani, to je člověk, který opravdu ví, co hledá. Krishna says, Udara sarva evaite jnani tvatmeva me matam. He says that all of these persons who approach me, they are elevated souls compared to the gross materialists and non-devotees. A Krishna uznává a říká, všechny tyto osoby, které ke mně přistupují s těmito různými motivy, jsou vznešené duše oproti těm obyčejným materialistům. But jnani tvatmeva me matam. I consider the jnani, one who knows about me, to be just like myself. Ale jnaniho, toho, který o mě ví, chápe mě, tak toho považuji za stejného jako sebe sama. So by properly understanding who we are, who is Krishna, what is this material world, we can properly make progress toward the spiritual world. Tím, že dobře pochopíme, kdo jsme my, kdo je Krishna, co je materiální svět, tak tím můžeme postupně dělat pokrok, abychom opustili tuto hmotnou existenci. The first thing we have to discriminate between matter and spirit. První, co musíme udělat, je rozlišovat mezi hmotou a duchem. We are not the body, we are spiritual beings eternally.
My nejsme toto tělo, my jsme věčně duchovními bytostmi. These are the first teachings of Lord Krishna in Bhagavad Gita. To je první učení Kršny Bhagavad Gita. And by gaining this knowledge, we can discriminate between what is spiritual and what is material. A když získáme toto poznání, můžeme začít být schopni rozlišovat, co je hmotné a co je duchovní. We cannot actually embark on spiritual life unless we know what spiritual means. Nemůžeme se věnovat duchovnímu životu, pokud nevíme, co znamená koncept duchovního. Even though the term spiritual is very common, very few people have any actual knowledge of what spiritual means. A i když slovo duchovní je velice běžné slovo, velice málo lidí má skutečně správné pochopení toho, co duchovní znamená. They often think it means being good and nice. Často si myslí, že to znamená být dobrý a příjemný. Or they think it means being in nature. Nebo být v přírodě. Or something undefined and mystical. Nebo něco takového nedefinovaného a mystického. These are all vague and imperfect ideas. To jsou všechno vágní a nedokonalé představy. Tattva Gyan, knowledge of reality, gives us the ability to understand and discriminate between what is spiritual and what is material. Tattva Gyan nám dává poznání a schopnost rozlišovat mezi tím, co je skutečně duchovní a co je hmotné. Without that, if we only have vague ideas of what is spiritual, we can't actually come to the spiritual platform. Ale bez toho, když máme jenom vágní představu o tom, co je duchovní a co je hmotné, tak nemůžeme se dostat na duchovní rovinu. So Tattva Gyan begins with understanding that I am a spiritual being, I am not part of the material energy. Tattva Gyan začíná s pochopením, že já jsem duchovní bytost a nepatřím do této hmotné energie. And particularly Sambandha Gyan. A specificky Sambandha Gyana, pochopení. Understanding that there is God, He is Krishna, I am His eternal servant. Pochopení toho, že je Bůh, je to Krishna a já jsem jeho věčný služebník. And my duty is to serve Him. A moje povinnost je mu sloužit. How do we serve Him? Jak mu sloužíme? All these things the disciple has to learn from the Guru. Všechny tyto věci se žák musí naučit od gurua. And the Guru has to teach this to the disciple. A guru toto musí učit žáka. This is the meaning of being a guru and being a disciple in Krishna consciousness. To je význam toho být guruem a žákem ve vědomí Kršny. What does the Guru teach? Co guru učí? He teaches the Vedic knowledge. Učí védské poznání. The Vedic knowledge is authorized knowledge. Védské poznání je autorizované poznání. Given by God Himself. Dané Bohem samotným. What people, especially in the modern supposedly scientific age, call knowledge is not on a par with the Vedic knowledge. To, co je moderní člověk považuje v dnešní době za poznání, tak to není to, co je považováno za poznání ve védské konceptu. People think that only what we can understand through our tiny little brains, that can be considered knowledge. Lidé si myslí, že jenom to, co můžou pochopit svým nepatrným mozkem, může být považováno za poznání. But the Vedic knowledge, the transcendental Vedic knowledge is based on the understanding that we can't understand everything with our tiny little brains. Ale to tradiční védské poznání je pochopeno na pochopení, že nemůžeme pochopit všechno našimi malými mozky. And that to understand the transcendental, we simply have to hear with faith submissively. A abychom mohli pochopit transcendentálno, tak je potřeba, abychom naslouchali s vírou a s pokorou. This is the only process to know that which is unknowable to us in our limited state. To je jediný způsob, jak poznat to, co je pro nás nepoznatelné v našem omezeném stavu. This is the knowledge that the Guru delivers. To je poznání, které předává guru. The simple example is given many times by Srila Prabhupada. Jednoduchý příklad dává často Šrila Prabhupada. That if the child knows who his mother is, but if he doesn't know who his father is, he has to ask his mother.
Že dítě ví, kdo je jeho matka, ale pokud neví, kdo je jeho otec, tak se musí zeptat matky. He cannot experiment to find out. Nemůže začít dělat experimenty, aby to zjistil. He could guess, but the sure way is to ask his mother. Může si to třeba hádat, kdo by to mohlo být, ale ten jistý způsob je zeptat se matky. So to hear from the mother means it's not a matter of blind faith. Naslouchat od matky, to není otázka slepé víry. It's not some religious dogma. Není to nějaké náboženské dogma. Or just like people say, well, I feel God. So someone may say, well, I feel my father, but that's nonsense. Jako někdo říká, já cítím Boha, a někdo jiný říká, já cítím, kdo je můj otec. Ale to je blbost. We have to learn from the person who knows. Musíme se učit od osoby, která ví. We trust them to give us the proper knowledge. My jim věříme v tom, že nám dají pravé poznání. We accept that with faith. Přijímáme to s vírou. And then we know. A pak víme. So learning who our eternal Father is much more important than learning who the Father of our present body is. A zjistit, kdo je náš skutečný věčný otec, je daleko důležitější, než zjistit, kdo je otec našeho konkrétního těla. Because if we learn who our actual Father is, Krishna, then we'll be free from having any more material fathers or mothers. Protože když zjistíme, kdo je naším skutečným původním věčným otcem Kršna, tak už budeme osvobozeni od toho, abychom měli další různé hmotné otce a matky. We can at last, after so many lifetimes, enter into eternal blissful life. Můžeme nakonec po tolika životech vstoupit do věčného blaženého života. So this is the knowledge we receive from the Guru. To je poznání, které získáváme od Gurua. Tadvidhi pranipatena pariprashnena sevaya upadekshanti te jnanam jnaninas tattvadarshanaha. We are enjoined to approach the self-realized souls in humility. Měli bychom přistoupit k seberealizovaným duším s pokorou. Being prepared to serve. Měli bychom být připraveni jim sloužit. And being inquisitive to know. A také bychom měli být zvídaví, měli bychom chtít znát. And those who know can inform us. A ti, kteří vědí, nás mohou informovat. One who has heard from the perfect source can deliver perfect knowledge. Ten, kdo se dozvěděl z dokonalého zdroje, tak může předat dokonalé poznání. God himself, Krishna, is the perfect source. Kršna osobně, nejvyšší pán, Bůh je dokonalým zdrojem. He gives this knowledge. Dává toto poznání. And it is to Brahma, and that knowledge is delivered in the parampara or succession system. Předává ho Brahmovi a dále je předáváno dál učednickou posloupností neboli paramparou. So tad vijnanartam sagurum eva bigachat. To attain this transcendental knowledge, one has to approach a guru. There's no other way. Když má člověk získat toto transcendentální poznání, musí přistoupit ke guruovi, není žádná jiná cesta. It's important to know what is the meaning of a guru. Who can be recognized as a guru? Je důležité vědět, kdo je guru, kdo může být rozpoznán jako guru. As Srila Prabhupada mentions in the purport to the Bhagavatam verse that we just read, jak Srila Prabhupada zmiňuje ve významu k tomu Bhagavatam verši, který jsme právě přečetli. It is not by becoming a good Sanskrit scholar or grammarian that one can understand the Vedas. Není to tím, člověk nemůže porozumět Védám tím, že se stane nějakým velkým sanskritským učencem nebo gramatikem. It's not a matter of simply buying a book and reading a book. Není to ani otázka toho, že si člověk koupí knížku a přečte si ji. But he has to enter into a relationship of service and submission to a personal guru. Člověk musí vstoupit do vztahu pokory a podřízení se osobnímu guruovi. One meaning of the word guru is heavy.
Jeden z významů slova guru je těžký. Often people, the sentimentalists, they want to approach someone who is very light as a guru. Sentimentalisté by rádi za svého guru a měli někoho, kdo je velice lehký. Who makes them feel good in an emotional manner. Který jim navodí velice dobrou náladu na té emotivní úrovni. But the guru, the actual guru must be heavy with knowledge. Ale skutečný guru musí být těžký poznáním. This knowledge is heavy in the sense that it's very grave. To poznání je těžké v tom smyslu, že je velice vážné. We're talking about getting free from birth and death and reviving our relationship with God, the Supreme. Mluvíme o poznání, které nás má osvobodit o zrození a umírání a pomoci nám obnovit náš vztah s nejvyšším, s Bohem. So we should approach a guru with gravity, a sense of gravity. Proto bychom ke guruvi měli přistoupit se smyslem vážnosti. Of understanding the significance of what it means to be a disciple and to approach a guru. Pochopit tu důležitost toho, co znamená být žákem a přistupovat ke guruvi. Understanding that we are bewildered by the problems of existence and that we need to get a solution. Chápají, že jsme prostě zmateni touto materiální existencí a potřebujeme řešení. That we cannot get a solution by our own lucubrations or others' lucubrations or speculations. We have to go to someone who knows actually. A že to nemůžeme to řešení získat nějakým vlastním přemýšlením nebo spekulováním, ale potřebujeme dojít za někým, kdo to řešení zná. This is exactly the situation that Arjuna found himself in. A to je přesně ta situace, ve které se nacházel Arjuna. Shishaste hang shadimang twang prapannam karpanya dosho pahatasva bhava prichami twang dharma samhuda cheta. Tanme shishaste hang shadimang twang prapannam. Arjuna said that I'm over my weakness of heart, karpanya dosha. I'm overcome by this. A Arjuna uznává, říká, karpanya dosha, já jsem přemožen slabostí. I don't know what's best for me. Já vůbec nevím, co je pro mě nejlepší. So I ask you to tell me what is best for me. Proto tě žádám, řekni mi, co je pro mě nejlepší. What I should do, what I should not do, I'm bewildered. Co mám dělat, co nemám dělat, jsem zmaten. I surrender to you, Krishna, as a disciple. Odezdávám se ti, Krishno, jako tvůj žák. Arjuna was physically very strong. Arjuna fyzicky byl velice silný. And mentally very strong. Mentálně také velice silný. But at this point, realizing his incapability to solve his problem by himself, he felt himself very weak and surrendered to Krishna. A v tento okamžik, když zjistil, že není schopen ty problémy vyřešit sám, tak se cítil velice slabý a odevzdal se Krishnovi. So we should know that even if we are physically strong, if we're on top of the world, we have a strong personality, all this kind of thing, but we're like straws being washed in the ocean of material existence. We're helpless. Pokud jsme postaveni, že si myslíme, že jsem fyzicky silný a jsem na vrcholu, jsem velice takovou silnou a výraznou osobností, tak bychom si měli uvědomit, že jsme jenom taková stébla, která jsou neustále smívána vlnami. We need to approach someone who can help us in this situation. Musíme přistoupit k někomu, kdo nám v této situaci může pomoci. And humbly ask, the humble mood to receive instruction. A pokorně se zeptat a požádat o vedení. Tad vigyanartam sagarum eva bigachet samit parni shotriyang brahmanishtam. To attain that transcendental knowledge of the absolute truth, one must approach a guru.
aby člověk získal takovou transcendentální pravdu, tak musí přistoupit ke guruovi. Samit parni means carrying wood for sacrifice in the hand. Samit pány znamená, že člověk přinese v ruce dřevo na oběť. And it conveys the sense of being ready to do humble service. A to vlastně má v sobě tu myšlenku, že člověk musí být připraven vykonávat pokornou službu. And the basic qualification of the guru is given. A základní kvalifikace guru je taky dána. That he must have heard the transcendental knowledge himself in disciplic succession. Že musel on sám vyslechnout toto transcendentální poznání v duchovní posloupnosti, v žákovské posloupnosti. And that he's not just heard it, but he's absorbed it and he's fixed in understanding of the spiritual. A nejenom, že ho vyslyšel, ale je v tom opravdu pohroužen a taky upevněn v tom duchovním. So this hearing from a person is required. Naslouchat o takové osobě je nutné. It's not simply by books alone that one can achieve all perfection. Dokonalosti nemůžeme dosáhnout jenom samotným čtením knih. Because those books, they tell us to approach a guru. Protože ty knihy nám říkají, že potřebujeme gurua. To properly understand this book, you have to have it explained to you. Abyste mohli ty knihy správně pochopit, tak je potřeba, aby vám je někdo vysvětlil. Otherwise, knowledge attained through our senses, through our mind, through speculation, that's just going to keep us in this material world. A poznání, které získáme skrze naše smysly, naši inteligenci, naši spekulaci, tak to nás bude jenom držet dále v tomto světě. That is called the process of trying to get knowledge by ascending, trying to come from the bottom up. A tomu se říká získávání poznání takovou vzestupnou metodou, od spodu nahoru. We are in the position of ignorance, and with our ignorance we're going to try to understand everything. This is a foolish proposition. My jsme v postavení nevědomosti a v tomto postavení se snažíme porozumět všemu, tak to je úplně nesmyslný návrh. But the intelligent thing to understand is that I'm in ignorance, I need to learn from someone who knows. Protože inteligentní pochopení je, já jsem teda v nevědomosti, takže se potřebuji učit od někoho, kdo ví. This is the descending process of receiving knowledge. To je sestupný proces přijímání poznání. The Vedic knowledge is given by Krishna at the beginning, at the time of the creation of the world. Védské poznání dáno Kršnou na začátku stvoření světa. And that is passed down from disciple becomes a guru to his disciple, who later becomes a guru, and in this way the knowledge is passed down. A tak je předáváno postupně od gurua k žákovi, který se stane guruem, které to dá dalšímu žákovi, který se stane guruem. This is called Guru Shishya Parampara. Nazývá se to Guru Shishya Parampara. In Bhagavad Gita, Lord Krishna tells Arjuna, Evang Parampara Praptam. This knowledge was received through Parampara, the succession system. A v Bhagavad Gita Krishna říká Arjunovi, že toto poznání bylo přijímuto skrze paramparu, skrze učednický systém, posloupnost. So although we approach a guru for knowledge and training, I když přistupujeme ke guruovi kvůli tomu, abychom získali poznání a výcvik, it's not just the guru, but we enter a sampradaya. Není to jenom guru, ale my také vstupujeme do sampradáji. We have many gurus. A tam máme mnoho gurů. Those who are being initiated today will become disciples of Srila Prabhupada. Ti, kteří budou dnes zasvěceni, se stanou žáky Šrily Prabhupády. Oh, is this going to be a Ritvik initiation? Tak budeme tady mít teďka ritvické zasvěcení? No, you'll become disciples of Srila Prabhupada.
Ne, vy se stanete žáky Šrily Prabhupády. Inasmuch as I am a disciple of Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur and of Gokula Das Babaji Maharaj and of all the acharyas up to Krishna, they're all our gurus. Stejným způsobem jako já jsem žákem Bhaktisiddhanty Saraswatiho Thakura, Gokula Das Babaji a všech dalších áčáryů v celé parampaře. But I am a disciple of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur through His Divine Grace Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Ale jsem žákem Bhaktisiddhanty Saraswatiho Thakura skrze Šrilu Prabhupádu. So you will become a disciple of Srila Prabhupada. Takže vy se stanete žáky Šrily Prabhupády. Via myself, Skrze mě. who am qualified to act as a guru on his order, Který jsem kvalifikovaný jednat jako guru na jeho pokyn, on the condition that I convey the knowledge and the teachings without change. pod podmínkou, že to poznání a učení předám beze změny. So like this, there are Vaishnav sampradayas. Tak tímto způsobem existují vajšnavské sampradáji. The Brahma sampradaya, Kumar sampradaya, the Shri or Lakshmi sampradaya and the Rudra sampradaya. Brahma sampradája, Kumar sampradája, Shri neboli Lakshmi sampradája a co bylo poslední? Rudra sampradája. So as long as the teachings are conveyed without change, then the same fruit, the same benefit can be had from the disciple as Brahma receiving it from Krishna so long ago. A dokud je to poznání vlastně předáváno beze změny, tak pořád je předáváno to stejné od ovoce, jako obdržel Brahma od Kršny a předal ho dále. It remains, the knowledge remains unchanged. To poznání zůstává beze změny. The nature of transcendental knowledge is that it is unchanged. Povaha transcendentálního poznání je, že je beze změny. What Krishna spoke in Bhagavad Gita is to Arjuna 5,000 years ago is as true today as it was then. To, co Kršna řekl Arjunovi před 5000 lety, je stejně pravda tenkrát a stejně pravda dnes. When he teaches that the body changes from boyhood to youth to old age and then dies, and then the soul goes to another body, that was true then and it's true now. A když učí, že tělo tak to přechází dětství do mládí a stáří a potom zemře a duše přechází do dalšího těla, to byla pravda tenkrát a je to pravda dnes. The transcendental knowledge is eternally true. Transcendentální poznání je věčně pravdou. But the problem can come if a disciple, having received the pure knowledge, speculates and alters the knowledge. The knowledge can't be changed, but he misrepresents it and introduces something else. Problém je, když žák získá to poznání a začne spekulovat a nějak to převracet. To poznání samozřejmě to zůstává poznáním, ale on si to přehodnotí a začne prezentovat něco jiného, než je poznání. Otherwise the knowledge can come down through millions and billions of years and still remain as powerful. Jinak to poznání může přicházet historií starou miliony nebo miliardy let a pořád bude mít stejnou sílu. Electricity is conducted through copper wire or even less resistance is in silver wire, but that's too expensive to use. But there's some tiny resistance. A když elektřina se rozvádí měděnými dráty, nebo dokonce ještě lepší jsou stříbrné dráty, ale to je příliš drahé, ale je tam nějaký malý odpor. So if the transmission of electricity is through wires over many thousands of miles, then you're going to get even in a very good medium, such as copper or silver, the force of the electricity is going to be less than it was at the source. A i když ta elektrická energie, když bude předávána na mnoho mil, na vzdálenost mnoha mil, tak i když tam bude nějaký měděný nebo stříbrný vodič, tak díky tomu odporu tam po těch mnoha milích ta síla té energie bude menší.
But transcendental knowledge does not become reduced in transmission. It's, if the conductor can be transcendental knowledge doesn't get reduced in transmission. To transcendentální poznání se ale tím předáváním nesnižuje na své kapacitě. Srila Prabhupada used the term the transparent via medium. Srila Prabhupada používá slovo transparentní via media, to znamená prostředník. That means transmission. To znamená to předávání. The knowledge is conducted, like electricity is conducted. Transmission with no resistance and no diminution of the force of the current, of knowledge. Vedená tím vodičem, bez jakéhokoliv snížení a odporu, bez jakéhokoliv snížení té energie, není tam odpor. However, it's not simply a matter of speaking the knowledge. Ale zároveň to není jenom otázka jenom toho vyřknutí toho poznání. Even if one is coming in a perfect sampradaya and has a perfect guru, and even if he speaks the right knowledge, still there's more qualification to the guru. Dokonce když člověk přichází z té autorizované prvotřídní parampary, má autorizovaného guru a říká přesně to správné poznání bez změny, přesto tam je ještě něco víc k tomu, aby člověk mohl být guruem. Because the guru has to teach not just by speaking, but by his personal example. Protože guru má učit nejenom tím, že mluví, ale také osobním příkladem. That's why one major reason why a personal guru is needed, to show the example. A to je jeden z důvodů, proč je potřeba ten osobní guru, aby mohl ukázat příklad. Unfortunately, the word guru is now used for persons who in many cases neither properly know the Vedic knowledge nor behave properly. Ale bohužel toto slovo guru je často používáno pro osoby, které ani neznají plnohodnotně védské poznání a ani se nechovají správně. But an actual guru must not only speak the knowledge, but he must live according to it and set a perfect example. Ale pravý guru nejenom, že musí dokonale znát to poznání, ale také podle něj žít a být dokonalým příkladem. Achinoti yashastrani acharya stapyatyapi swayam achrate yasmad acharyastena kirtita. Acharya means one who knows what is in Shastra. Acharya znamená ten, kdo ví, co je v šástře. He lives according to Shastra. Žije podle šástry. He teaches according to Shastra. Učí podle šástry. And he gets others also to act in the same way, to absorb this knowledge and to act according to Shastra. A ostatní přiměje také k tomu, aby na základě toho získaného poznání jednali podle šástry. In this regard, Srila Rupa Goswami, in his Upadeshamrita, first verse, quotes a verse from Mahabharata. V tomto ohledu Rupa Goswami ve své Upadeshamritě první verš cituje z Mahabharaty. Vacho vegam manasa krodha vegam jiva vegam udaro pasta vegam etan vegan yo vishaheta dhira sarvam apimam pritiving sashishyat. One who has become free from the mundane urges, ten, kdo se osvobodil od těch světských tlaků, the urge to speak nonsense, nutkání mluvit nesmysly, the pushing of the mind to wander all over the place, nátlaky mysli, která chce cestovat všude, the tendency to become angry when one's own sense gratification is curtailed or threatened. Sklon se rozhněvat v případě, že náš smyslový požitek je nějakým způsobem narušen. The tendency to
indulge in more and more food to satisfy the tongue and the belly. Sklon k tomu, aby člověk jedl více a více jídla, aby uspokojil svůj jazyk a žaludek. And the tendency to indulge the genital for sense gratification. A sklon k využívání genitálií ke smyslovému požitku. One who has become sober by overcoming these urges is qualified to make disciples all over the world. A ten, kdo vystřízlivěl a je schopný ovládat všechna tato nutkání, tak je kvalifikován přijímat žáky po celém světě. So it's not a matter of intellectual ustadi or performance. Není to nějaká intelektuální představení tady. If someone doesn't have a good character in terms of following regulated principles, actually practicing spiritual life personally, then how can he be a guru? Pokud někdo nemá ten patřičný charakter a co se týče regulativních principů a celého následování upřímného vykonávání oddané služby, tak jak může být guruem? How can a person who's attached to sense gratification be a guru? It doesn't make any sense. Jak může být gurem někdo, kdo je přitahován ke smyslovému požitku? To nedává smysl. One who accepts disciples in order to exploit them for one's own personal sense gratification is a heinous cheater. A pokud někdo přijímá žáky za účelem toho, aby je vykořisťoval a získával z nich svůj smyslový požitek, tak je hnusným podvodníkem. Apani Acharya Prabhu Jibere Shikai. About Chaitanya Mahaprabhu stated that by his own personal behavior he taught all the jivas of the world. Chaitanya Mahaprabhu řekl, že svým osobním chováním učil všechny džívy světa. First behave, then preach. Nejdřív se chovej a pak kaž. So therefore, in the purport to the verse that we read from Bhagavatam, Srila Prabhupada used the word Goswami. V tom významu z Bhagavatamu Srila Prabhupada použil slovo Goswami. One has to be in control of the senses, not a slave to the senses. Člověk musí být pánem smyslu, ne otrokem smyslu. So guru means heavy. It's a heavy thing to be a guru. A guru je heavy a taky, nebo těžký a tak je těžký být guruem. It's not a matter of just saying, okay, I think I'll be a guru. Není to vůbec otázka toho, že si řekneme, tak jo, tak možná budu guru. It's a very heavy responsibility. Je to velice závažná zodpovědnost. To represent previous acharyas. Reprezentovat předchozí áčáry. And God himself. A samotného Boha. By speaking the knowledge that they have given. Tím, že bude mluvit poznání, které oni dali. And living according to the knowledge given. A žít podle toho poznání. It's a very heavy responsibility to deliver the disciple by giving this knowledge. Je taky závažná zodpovědnost osvobodit svého žáka tím, že mu předá takové poznání. Guru nasasyat. Don't become a guru, Rishabdev says. Guru nasasyat, říká Rishabhadev, nestávej se guruem. If you're not able to deliver your disciples. Za předpokladu, že nejsi schopen osvobodit své žáky. So, the guru must give knowledge according to the Vedas. Předávat poznání, které přichází z Véd. It's not just a matter of giving knowledge, but he must be convinced of the veracity of this knowledge. A nejenom, že musí předávat to poznání, ale musí být o něm plně přesvědčen. He knows that Krishna, Vedaischa sarvera hameva vedyaha, Krishna is the goal of all Vedic knowledge. A ví, že Krishna je cílem veškerého védského poznání. He is convinced that without this knowledge, without Krishna consciousness, people are simply spoiling their lives. A ví, že bez tohoto poznání, bez poznání o Kršnovi, lidé jenom promarňují své životy. And therefore he wants to share this knowledge. A proto chce toto poznání sdílet. He doesn't advertise himself as a guru, he doesn't see himself as a guru as much as he sees himself as a disciple of his own guru.
Nevidí se tolik jako guru, ale spíše jako žák svého gurua. He accepts the responsibility of accepting disciples on the order of his own guru. Přijímá zodpovědnost přijímání žáků na pokyn svého gurua. There are so many points to understand in accepting a guru. Je mnoho bodů, které je dobré pochopit, když člověk přijímá gurua. The words of the guru are to be accepted. Guru mukha padma vaka chitete korea aika arna korihamanayasha. The words from the guru's lotus mouth are to be made one with the heart, not desiring anything else. Slova, která vycházejí z lotosových úst duchovního učitele, by měla být přijímána takovým způsobem, že je přijmeme plnohodnotně do svého srdce a nechceme tam mít nic jiného. But that doesn't mean because I accept someone as a guru, then he speaks all nonsense and I have to accept it. Ale samozřejmě to neznamená, že já když přijmu guru a on začne mluvit různé nesmysly, že to musím přijímat. We understand that a guru is a guru because he speaks according to Vedic Shastra. A my chápeme, že guru je guru, protože mluví podle šástry. In consonance with the teachings of the previous acharyas. V souladu s tím, jak to vysvětlují předchozí áčáryové. So there is guru, sadhu and shastra. A proto tady je guru, sadhu a šástra. Of which the center is not the guru, it's the shastra. Kde středem není guru, ale šástra. I know that because I learned it from my guru. A vím to, protože jsem se to naučil od svého gurua. The center must be Shastra, because that is the knowledge given by Bhagavan. Centrum musí být šástra, protože to je poznání, které dal Bhagavan. And the duty of the guru is to give that knowledge. A povinnost gurua je toto poznání dávat. Not to imagine something and pass it off as knowledge. Ne si něco začít představovat a potom to vydávat za poznání. So the guru must be highly qualified. Guru musí být vysoce kvalifikován. But the disciple also has to be qualified to be a disciple. Ale žák taky musí být kvalifikovaný, aby byl žákem. At least he must be desirous to know. Otherwise, what's the meaning of being a student or a disciple? Alespoň musí mít touhu znát, protože k čemu být potom studentem nebo žákem. He has to have faith in the guru and in Vedic knowledge and in Krishna, at least initial faith. A musí mít víru v gurua, ve védské poznání, v Kršnu, alespoň nějakou počáteční víru. Yasya deve para bhaktir, yatha deve tata gurau, tasyaite katita hyartha, prakashante mahatmanaha. Only unto those great souls who have the same kind of faith in Guru that they have in God Himself, only to such a person, such a disciple, is the actual import of the Vedic knowledge actually revealed. Pouze těm duším, který mají tak pevnou víru v Boha, jako mají víru v Guru, a jenom těm je vyjeveno poznání toto ze srdce. And that faith in Guru, willingness to sacrifice and serve. Musí tam být víra v Gurua, ochota se obětovat a sloužit. As we see in the example of Krishna himself. Jako vidíme na příkladu samotného Kršny. Krishna is the reservoir of all knowledge and the object of all knowledge. Kršna je rezervoárem nebo nádrží veškerého poznání a zdrojem všeho poznání. But as the perfect guru, he comes to this world and himself becomes a disciple just to teach how everyone has to become a disciple in order to attain the perfection of life. A aby nás učil, jak je důležité přijmout duchovního učitele k tomu, abychom mohli dosáhnout dokonalosti života, tak sám přichází do tohoto světa a přijímá guru a stává se žákem. One of his companion disciples, one of his schoolmates in the ashram, the Gurukul of Sandipani Muni, was the Brahmana Sudama. Jeden z jeho spolužáků v Gurukule Sandipani Muniho byl Brahmana Sudama. So once when Sudama came to visit Krishna, Krishna recalled their time together in the Gurukul of Sandipani Muni. A jednou, když Sudama přišel Kršnu navštívit později,
tak si vzpomínali na to, jak sloužili společně guruovi v Gurukule. And Krishna specifically recalled one time when they went to collect fuel from the forest, firewood from the forest for their guru. A Krishna specificky si vybavil příhodu, kdy společně šli sbírat dříví do lesa. But as it happened, there was a tremendous storm and they got stuck in the forest. Ale stalo se tak, že přišla obrovská bouřka a oni tam zůstali v tom lese. And went past a whole night there in that miserable condition. Of course, the Supreme Lord's never miserable, but we would be miserable in such a situation. A museli přečkat noc tady v těch hrozných podmínkách. Samozřejmě nejvyšší pán se nikdy necítí hrozně, ale my bychom v takových podmínkách se cítili velice špatně. So the next morning when it was light and the storm had settled, Sandipani Muni and other disciples went to search for Krishna and Sudama, knowing that they must have got lost in the forest. A když se ráno rozednělo a déšť už ustal, tak Sandipani Muni vyrazil se svými dalšími žáky a poslali, aby hledali Krishnu, protože pochopili, že se tam museli ztratit. And eventually they found Krishna and Sudama. Nakonec Krishnu a Sudamu našli. And Sandipani Muni was very pleased with them. A Sandipani Muni byl s nimi velmi potěšen. And he said to them, řekl jim, "It is very wonderful that you have suffered so much trouble for me. To je úžasné, že jste podstoupili tolik utrpení pro mě. Everyone likes to take care of his body as the first consideration. Každý se rád stará o své tělo jako o první důležitou věc. But you are so good and faithful to your guru. Ale vy jste takto věrní svému guruovi. That without caring for bodily comforts, že aniž byste se starali o tělesné pohodlí, you have taken so much trouble for the satisfaction of the spiritual master. Tak jste podstoupili tolik těžkostí pro uspokojení svého duchovního učitele. It is the duty of the disciple to dedicate his life to the service of the spiritual master. A je to povinnost žáka obětovat svůj život službě duchovnímu mistru. My dear best of the twice-born, I am greatly pleased by your action. Nejlepší z dvouzrozených, já jsem velice potěšen tvým jednáním. And I bless you. A žehnám ti. May all your desires and ambitions be fulfilled. Nechť jsou všechny tvoje touhy a ambice naplněny. May the understanding of the Vedas, which you have learned from me, always continue to remain in your memory. Nechť veškeré poznání Véd, které ses ode mě naučil, zůstane vždycky ve tvé paměti. So that at every moment you can remember of the teachings of the Vedas. Aby si kdykoliv mohl vybavit poznání Véd. And quote their instructions without difficulty. A mohl citovat jejich pokyny bez obtíží. Thus you will never be disappointed in this life or in the next. A tak nebudeš nikdy zklamán ani v tomto životě, ani v dalším. So this satisfaction of the spiritual master, which Krishna he received that from his guru speaking. So, but that is open to every disciple. This gift the guru can bestow. Tento dar, který Krishna získal od svého guru a takové požehnání, tak to je otevřené každému žáku, který toto následuje. Reminiscing in the company of Sudama, Krishna said, ve společnosti Sudámy Krishna řekl, without the blessings of the spiritual master, no one can be happy. Bez požehnání duchovního učitele nemůže být nikdo šťastný. By the mercy of the spiritual master and by his blessings, milostí duchovního učitele a jeho požehnáním, one can achieve peace and prosperity. Člověk může dosáhnout klidu a prosperity. And be able to fulfill the mission of human life. A může být pak schopen naplnit misi lidského života. So the faith described here, it's not just some kind of, okay, you're okay, all right. Ta víra, která je tady popsána, to není jako, jo, tak jo, dobrý je to. Yeah, what you say sounds okay. I agree with that. Jo, to, co říkáš, to zní docela dobře, s tím bych mohl souhlasit. But rather it's the faith that impels one to completely surrender to the Guru's instructions and to his life's mission.
Spíše je to víra, která člověka úplně nutí a vede k tomu, aby se plně oddal duchovnímu učiteli a žil pro něj. So it's a very grave matter, heavy matter, guru matter. Je to těžké téma, je to guru téma. It calls for complete commitment. Volá to po úplném závazku. Seeing the guru as the one who Krishna has appointed to lift me up, to save me. Guru je ten, koho Krishna určil, aby mě povznesl, aby mě zachránil. Who is one of those rare people who can impart the knowledge that I need to know. Který je jedním z velice vzácných lidí, který mi dokáže předat to poznání, které potřebuji znát. The knowledge that I have lacked for unlimited numbers of births and lack of which has caused me to take unlimited numbers of births. To poznání, které mi chybělo neomezené množství životů a které zapříčinilo, že jsem musel přijmout takové neomezené množství zrození. The disciple feels indebted to the guru. Žák se cítí zadlužen duchovnímu mistru. For lifting him out of ignorance. Za to, že ho pozvednul z nevědomosti. And given him the opportunity to enter Satchitananda life, a life of eternity, knowledge and bliss. A za to, že mu dal příležitost dosáhnout života Satchitananda, plného věčnosti, poznání, blaženosti. Of course, the guru doesn't think, well, I'm a great person. I'm doing all this. I'm delivering the disciple. A guru si samozřejmě nemyslí, já jsem tady taková velká osobnost, já toto všechno dělám, tady osvobozuju svého žáka. He thinks of himself as a humble servant of his own guru and of the previous acharyas. On se považuje za pokorného služebníka svého gurua a předchozích áčáriů. And realizes that personally I have nothing to give, but I'm simply giving what I have received from my gurus. A realizuje, že já vlastně vůbec nemám co dát, jenom předávám to, co jsem obdržel od svých gurů. Anyone can be elevated. It's open to everyone. Každý může být povznesen, je to otevřeno všem. Generally, the Vedic instruction, it's considered that it can be fully imparted only to brahmanas. Obecně je chápáno, že védské pokyny můžou plně využít pouze brahmanové. Which is true. Což je pravda. But the conception of a brahmana simply by birth is a misconception. Ale ten koncept pochopení, že brahmana je jenom ten, kdo se tam tak narodil, tak to je miskoncept, to je špatné pochopení. One who accepts service to Vishnu as his life and soul is more than a brahmana. Ten, kdo přijímá službu pánu Višnovi jako svůj život a duši, je více než brahmana. And because the nature of the spirit soul is to be a servant of Vishnu, to be a Vaishnava. A jelikož povahou živé bytosti té duše, duchovní duše, je sloužit Višnuovi neboli být Vaishnavou. High or low birth are not factors in receiving spiritual knowledge. Tak to vysoké zrození není kvalifikací pro obdržení toho poznání. Generally it is considered that those who are from Brahminical background by birth and culture, that they are better qualified for receiving spiritual knowledge. Obecně se považuje, že ten, kdo se narodil v brahmanské rodině a má tu brahmanskou kulturu, tak je lepším kandidátem pro obdržení tohoto poznání. That is not entirely untrue, as we learn from the penultimate verse of the 9th chapter of Bhagavad Gita. A to samozřejmě není úplně nepravdou, jak se můžeme dozvídat z verše z 9. kapitoly Bhagavad Gity. But from the verse prior to that, we understand that Krishna consciousness is open to everyone. Ale z verše, který je tam vysloven předtím, můžeme chápat, že vědomí Kršny je otevřeno všem. Anyone who approaches a guru in submission, with a sincere desire to know and to serve, can be delivered. This knowledge can be delivered to them. Každý, kdo přišel a upřímně ke svému guruovi a připraven mu sloužit a
a odevzdat se mu, tak potom mu takové poznání může být předáno. Submission, it should be understood that it doesn't mean to follow the guru blindly. Podřízení se musíme chápat, že to neznamená, že následujeme guru a slepě. We see that Arjuna says, Sheshaste hang shadi mang tam prapana, surrendered to Krishna as it offered himself as a disciple. Arjuna se oddal Krishnovi jako jeho žák. But he didn't accept everything Krishna said without asking questions. Ale nepřijmul všechno, co Krishna řeknul, aniž by se ptal na nějaké otázky. When he didn't understand, he told Krishna so that he could come to understand properly. Když něčemu nerozuměl, tak to Krishnovi řekl, aby tomu mohl porozumět správně. He asked questions to elucidate the subject matter further. Ptal se otázky, aby to téma mu bylo ještě více osvětleno. And Krishna replied in a manner that Arjuna could understand. A Krishna odpovídal způsobem, aby Arjuna ho dokázal Even pochopit. Krishna himself quotes the Veda in Bhagavad Gita. It's Vedic. Much of what is in there, or actually all of what's in there, can be found elsewhere in the Vedic literature. Krishna sám cituje védskou literaturu. To, z čeho je Bhagavad Gita sestavena, tak skoro vlastně to celé můžeme najít někde jinde ve védské literatuře. So Krishna himself quotes from Shastra. Krishna samotný cituje šástru. But in Bhagavad Gita he brings it all together in a lucid form. Ale Bhagavad Gita to všechno dává dohromady lucid. Clear, cogent, Takovým jasným způsobem, logickým způsobem. So this initiation and accepting a guru is required. Toto zasvěcení přijmutí guru a je vyžadováno. We find throughout Shastra it is the value of association with saintly people is recommended. A v šástře vidíme, že je velice silně doporučovaná společnost se svatými lidmi. But that association is formalized and solidified by accepting one's role as a disciple. Ale tato společnost je takto upevněna a vlastně zoficiálněna tím, že přijmeme roli jako žáka. And association doesn't just mean hanging out with someone, but it means to hear and to serve. I'm repeating this again and again. A ta společnost neznamená jenom se tak s někým združovat lehce, ale znamená to opravdu od něj naslouchat a získávat poznání. Opakuju to znovu a znovu. If a disciple sincerely applies himself to this process, pokud žák se upřímně vnoří do tohoto procesu in relation to a bona fide guru, ve vztahu s pravým duchovním it's mistrem, very clearly on the path back to Godhead, tak je jasně na cestě zpátky k Bohu. to the ultimate level of Krishna prema. Na tu k té vrcholné úrovni Krishna prémy. Of course, the disciple himself has to try to become like the guru. A žák samotný se musí snažit být také jako guru. The guru sets an example in his own life of how to live in Krishna consciousness, and the disciple is supposed to try to follow that. Když guru dává svým osobním životem příklad, jak má žít oddaný, tak žák se to má snažit co nejvíce následovat a dosáhnout toho. One cannot be a disciple and be a sense enjoyer. Člověk nemůže být žákem a zároveň poživatelem, smyslovým požitkářem. One has to be sufficiently self-controlled in order to be a disciple. Člověk musí být dostatečně sebeovládnutý, aby mohl být žákem. All sampradayas, bona fide, all Vedic sampradayas understand this. Všechny pravé védské sampradáji toto chápou. Shankaracharya even says, and we can quote him in this regard because it's quite relevant to us also. Shankaracharya může být citován v tomto ohledu také, protože to je pro nás dosti relevantní v tomto ohledu.
that he must have a strong determination. The disciple must have a strong determination. This is from Vivek Churamani. So he must have a strong determination to inquire into and discriminate between the difference between matter and spirit. Člověk musí mít velice silné odhodlání, aby dokázal diskriminovat, odlišovat mezi hmotou a duchem. Musí být velice odhodlaný. He must just be finished with all the sense of minus, what I want. A musí úplně skoncovat s tím pocitem toho, co je moje, co já chci. And he must always control his mind and senses. He must always be endeavoring like that. Musí neustále ovládat svůj mysl a smysly a neustále musí usilovat v tomto směru. So unless one gives up the desire for material pleasure, and unless one gives up the desire for material pleasure, Dokud se člověk nezřekne touhy po hmotném požitku and start to see from the transcendental platform, I'm not this body, I have nothing to do with this world. a nezačne se dívat z transcendentální rovině, já nejsem toto tělo, nepatřím do tohoto světa, He can't actually qualify for transcendental life. Nemůže být kvalifikovaný pro duchovní život. What is that? Yahinang vyatantyate purushang purushashaba samadukha sukham dhiram somritatvaya kalpate. Who qualifies for transcendental life? Krishna says. Krishna říká v tomto verši Yamhina Vyatchantyate, kdo je kvalifikovaný pro duchovní život. Then he has to not just theoretically take this knowledge, but he actually has to become steady in happiness and distress. Že by neměl jenom teoreticky přijímat toto poznání, ale měl by dokázat na základě něj být vyrovnaný ve štěstí i neštěstí. Ekeha Kurunanda Vyavasayatmika buddhi Ekeha Kurunandana. Those who are on this path are fixed, one focused. Osoby, které jsou na této cestě, mají jenom jediný cíl, jsou velice fixováni, jsou to Ekeha Kurunandana. And of course, it goes without saying that the bona fide disciple cannot eat meat, fish, eggs, onions, garlic, so many things. Cannot indulge in illicit sex, nor gamble, nor take intoxication. Samozřejmě ani se nezmiňujeme, samozřejmě, že žák musí následovat principy a nejíst maso a česnek a vejce a nesmí se věnovat nedovolenému sexu. So the disciple has to be sincere. Ten žák musí být upřímný and intelligent also. A taky inteligentní. It's not a question of mundane intelligence. Není to otázka světské inteligence. But intelligent enough to understand that by my own intelligence I'm not going to get out of the mess I'm in. Ale inteligentní aspoň natolik, že pochopí, že svou vlastní inteligencí se z té špatné situace nedokáže dostat. And the present mess I'm in is just part of the continuing mess I've been in for life after life after life. A z toho stavu, ve kterém jsme, z toho špatného, zničeného života, ve kterém se nacházíme, tak je to kvůli tomu, že jsem to pokazil v mnoha životech předtím. Intelligence is required. A rank fool cannot be a proper disciple. Inteligence je taky potřeba. Prvotřídní hlupák nemůže být dobrým žákem. Yasya nasti swayam pragya shastram tasya karoti kim lochanabhyam vihinasya darpana kim karishyati. What is the use of the scriptures to someone who's just an idiot? Čemu jsou člověku písma, když je idiot? If you don't have any basic common sense, then what is the use of all this high talk?
Když nemá ani základní zdravý rozum, tak jak k čemu jsou mu všechny tyto potom řeči? It's like giving a mirror to a blind man. Jako když dáte zrcadlo slepci. Hare Krishna. I'm going to stop speaking on this subject now. Tak teďka skončím s tímto tématem. And actually I have a lot more to say on the 10 offenses also, but we are running a bit. It's only one and a half hours to midnight. Aha. Takže ještě jsem chtěl mluvit na 10 přestupků, ale zdá se, že už máme jenom 1,5 hodiny do půlnoci. And we have to have the yagya and the name giving and everything. A ještě musíme dát ta jména a mít yagyu. So what I'd prepared on speaking on the 10 offenses, I'll save that for another time, because with the translation it takes more time. Takže toto jsem si připravil na těch 10 přestupků, tak to budu prezentovat jindy, protože s tím překladem to celé zabírá déle. If we finish within maximum, what's the time? Yeah, maximum 45 minutes can be given for the 10 offenses. Lecture. Takže maximálně těch 45 minut bychom potřebovali pro tu přednášku na 10 přestupků. So, Manida Prabhu, sorry, it's just like that. I was planning to speak, but on that also, but the stuff I'd prepared is too long. So you please do it. Takže jsem si to tady připravil a to, co jsem si připravil, je moc dlouhý, tak to můžeš ty udělat. Could you, if you don't mind, could you speak on the 10 offenses that are to be avoided? Pokud jako ti to nevadí, jestli bys mohl promluvit o 10 přestupkách, kterým se má vyhýbat. I'm not qualified. Oh, yeah. This is humility taken too far. Humbler than a blade of grass, but not more humble. Můžeme být pokornější než tráva na ulici, ale ne pokornější ještě než to. I can speak about something else, but it's not really big time. Yeah, that's the problem. We ran into a time barrier. Tady už se dostáváme k hranicím našich časových plánů. plánů. Do you want to do that then, Tenefin, and someone else can translate? No? Yeah, on the spot. Do we have time for that? Yeah, we have time. There could be some kirtan also, some singing before midnight, so we were thinking like that. Okay, the 10 offenses against the holy name are as follows. Takže 10 přestupků proti svatému jménu jsou následující. Say them, and I will go away, and you have 10 minutes to give a lecture on the 10 offenses with translation. Someone can translate for you also, or whatever. So I will speak in English and somebody will translate. Yeah. Sureshwara. It's amazing. You've done several hours of translation today, and you haven't eaten, and it's 10:30 at night almost, and your brain is still functioning. I mean, apart from all the other things you're doing, yeah. It's yeah. So we finished there.